Dnes bych vám rád nabídl moderní řadový dům v pražských Štěrboholích. Jedná se o novostavbu, zhruba 3 roky starou, s krásnou zahradou a moderní terasou. Pojďme se podívat na videoprohlídku. Líbil se vám tento dům? Pokud ano, a líbí se vám i tato terasa, zavolejte mi a přijďte na prohlídku. Těším se na vás.